Zdravím vás lidi u dnešního videa a dneska se podíváme na creepypastu s názvem Proč kohouti kokrhají. Užijte si video. Proč kohouti kokrhají? Už vás někdy vzbudil kohout? Někomu to přijde až otravné poslouchat každé ráno to samé kokrhání. Já to třeba taky takhle měl, ale od té doby, co jsem se něco dozvěděl, tak jsem rád za každého kohouta, který každé ráno vydává tyto hrdelní zvuky. A o to něco se s vámi dnes chci podělit. Co se totiž o kohoutech ví, je, že z časného rána kokrhají a většinou je jde slyšet na míle daleko. Ptáte se, proč to tak je? Tento příběh vám možná přiblíží důvod proč. Tak se usaďte a poslouchejte. Bylo léto. Ráno bylo docela chladno, ale dalo se to přežít. Dojel jsem na farmu, nakrmil zvířata, šel jsem si udělat kávu do takové malinké kuchyňky, kterou jsem využíval zejména já. Majitele statku už jsem nějakou dobu neviděl, ale to mi tolik netrápilo. Byl začátek měsíce a pán majitel mi minulý měsíc zaplatil. Víc jsem od něj nepotřeboval. Uplynula nějaká ta hodina, co jsem byl na statku. Abych upřesnil, na práci jsem měl v podstatě jenom hlídání farmy a krmení zvířat. Zatímco jsem upíjel z toho hořkého nápoje, všimnul jsem si něčeho, čemu jsem raději nechtěl věřit. Vyřídil jsem se ven z budovy, jenom abych viděl kompletně rozdrásané 3 pneumatiky mého auta. Náhradní pneumatiku jsem měl jenom jednu. To mě poser. Utrousil jsem, zatímco jsem prohlížel poškrábané auto s rozdrásanýma gumama. Abych upřesnil, v jakém velkém jsem byl problému, od jakékoliv civilizace jsem byl nejméně 2,5 hodiny svižné chůze. A na farmě nebyl signál. Byl jsem tak rozhozen hněvem, zmatkem a také nějakým tím smutkem, že jsem ani nepřemýšlel, co to mohlo udělat. Určitě to nemohlo být žádné ze zvířat na farmě. Všechna byla uzavřená v ohradách a do jednoho byly poslušné. Nejprve jsem pobíhal po celé farmě a hledal, zda nemají nějaké náhradní pneumatiky. Samozřejmě nikde nic. Poté jsem pobíhal po celé farmě a snažil se chytnout signál, ale marně. Pneumatiky a signál jsem hledal, dokud jsem si neuvědomil, že už se začíná stmívat. Nakrmil jsem všechen dobytek, včetně kohouta, který vždy vypadal, jako kdyby tuto farmu hrdě hlídal. Pousmál jsem se a dal mu solidní hrstku zrní. Jmenuje se Kiki a mám ho ze všech zvířat nejradši, protože vždycky vypadá, že mi pomáhá s hlídáním farmy. Zašel jsem se podívat do ložnice, ve které zřejmě nikdo dlouho nebyl. Na skříni jsem viděl docela dost pavučin a prachu tam bylo požehnaně. To mi ale moc nevadilo. Měl jsem za sebou dlouhý a strastiplný den. Vše nějak tak vyřeším zítra, řekl jsem si. Ještě jsem šel zkontrolovat zvířata, která vypadala vcelku spokojeně až na kohouta, který se jaksi nervózně vrtěl a slabě na mě kvokal. A trošku pohazoval svoji roztomilou hlavičkou ze strany na stranu. Byl jsem unavený, takže jsem ho nějak neřešil. Jen jsem mu dal ještě trochu zrní, které ku podivu nesezebal. A šel jsem ukončit tento hrozný den do ložnice od majitele farmy. Z ničeho nic jsem se probudil asi někdy uprostřed noci. Kouknul jsem se na budík a ten mi ukazoval, že jsou 3 ráno. Najednou jsem v tom tichu slyšel dupání někde venku mimo chalupu. Upřímně jsem z toho dusání měl nahnáno, ale kdyby někdo něco z té farmy odcizil, zatímco jsem tady byl, určitě bych přišel o práci. Oblékl jsem se a šoural jsem se podívat ven, když v tom jsem slyšel tříštění skla a houkání mého auta. Najednou mi žilami proudilo adrenalínu, že by to porazilo býka. Vzal jsem sekiru vystavenou nad dveřmi a vyběhl jsem ven k autu s baterkou a velkou sekerou, jen abych viděl něco. Bytost, kterou si nevymyslí ani člověk s tou největší představivostí ve vesmíru. Bylo to vysoké, skoro jako chalupa, ze které jsem před chvílkou vyběhl. Vypadalo to opeřeně, ale to, co by se dalo nazvat peřím, bylo pokryté směsící bahna,
špíny a celé to páchlo hnilobou a krví. Bylo to něco nesvatého a právě to mělo jednu končetinu, která by se dala nazvat rukou, zaraženou v mém autě. A jako by tam něco hledala. Samozřejmě, že jsem při tomhle zjevu zmrznul a nemohl nic dělat, jen zírat. Každý moment jsem si myslel, že se probudím, anebo naopak upadnu do bezvědomí, zatímco mi v podstatě před očima blýskal život, který jsem dosud zažil. Se to zastavilo. Zastavilo to v hledání něčeho, nebo bych měl snad říct někoho. A trhlo to hlavou tak rychle, že jsem to ani nepostřehl. Než jsem se nadál, stálo to méně než 3 metry přede mnou. Kapalo tomu z huby, něco, co by se dalo nazvat slinami a mumlalo si to něco. V tom šoku jsem byl rád, že jsem nedostal infarkt, natož abych měl čas přemýšlet nad tím, co z toho mumlá. Stáli jsme tam oba solidní minutu, která byla nejdelší minutou mého života. To vám povídám. Ale pak se to pomalu začalo hýbat ke mně. Sliny tomu kapaly ještě více a vypadalo to hladově. Až dychtivě, žíznivě po mém utrpení, jako kdybych už jen z toho zjevení netrpěl dost. Najednou, ani nevím odkud se to ze mě vydralo, začal jsem křičet o život a utíkat směrem k chalupě. Ale než jsem se nedal, stálo to před vchodem do chalupy, jako kdyby to tam na mě čekalo. V tom momentě už mi selhával hlas. Bolelo mě v krku a myslel jsem si, že je to můj konec. Zatímco to zase zkracovalo vzdálenost mezi námi, couval jsem a couval, dokud jsem nenarazil na kurník. Celý kurník se zatřásl a vyšlo z něj několik nespokojených zakoukání. Když se to stalo, tak ta věc, která se až sebejistě a spokojeně přibližovala, náhle sebou prapodivně až znechuceně a také překvapeně škubla. Z nějakého důvodu to vypadalo rozrušeně. Jakmile slepice přestaly kvokat, vzpamatovalo se to, sklidnilo a už si to zase pro mě šlo. Nevím, co se dělo, ale jediná věc byla jistá. Nemohl jsem v tu chvíli jakkoliv přemýšlet. Než jsem se rozloučil se svým krátkým životem, uslyšel jsem zakokrhání. Bylo tak 3:20. Nevím, co to kohouta napadlo, ale stál na špalku po mé pravici. Kokrhal a ta věc sebou tak nepřirozeně trhala a začala se stahovat. Vypadalo to až komicky. Taková věc se bojí kohouta. Tak to jsem prostě nepobral. Každopádně toho na mě bylo až moc. Ztratil jsem vědomí a pak jsem se probudil v nemocnici, kde jsem zjistil, že jsem měl velké štěstí, protože zrovna v ten den přijel na statek majitel a nějakým způsobem zavolal pomoc. Pořád nevím, co se tehdy stalo. Každopádně vím, že by se mnou ta věc skoncovala, nebýt toho kohouta. Fakt jsem nepobral, co se stalo tu noc, ale bylo to více než reálné. Na farmě jsem samozřejmě přestal pracovat. Auto mi spravila pojišťovna a kohouta Kikiho jsem si od majitele farmy prostě musel koupit. Cítím se s ním mnohem bezpečněji a názor lidí na mého mazlíčka a jeho kokrhání je mi jedno. Dokud Kiki bude kokrhat, tak si myslím, že si to pro mě znova nepřijde.